Dobrý den, nasleduje pokec s Michalem Dobijášem. Jestli vám to jméno nic neříká, tak jste v posledních 5 letech asi běhali po měsíci. Ale vážně, Michal je zdatný běžec, organizátor ikonického pražského závodu Shooter a hlavně muž za běžeckým obchodem Trail Point. Ten i přesto, že není nijak velký, spíš naopak, pravidelně vyhrává soutěže o běžecké obchody roku a lidé ho vnímají nejen jako obchod, ale i jako místo, kam můžete vyrazit pro radu a na kus běžecké řeči. S Michalem jsme točili už jednou, před lety pro pořad Focus ČT24, který byl věnován běhu. Tentokrát jsme probrali, co všechno se od té doby změnilo, trénink, biznis a plno dalších věcí. Tak, jdeme na to. Michal Dobijáš. Čau Michale. Čau Honzo. Já jsem dneska zkoumal a nepamatuju si přesně to datum, i když je to hodina, co jsem se na to díval, že to bylo někdy v září roku 2011, co šel ven do televize náš předchozí mediální výstup, Fokus v oběhu. Myslel jsem si, že to je jako ještě díl, že to jsou vlastně jenom 4 roky, mě překvapilo. A co se od té doby změnilo? Neřekl bych změny, řekl bych, že to byl jako let a rychlej vývoj, no. Myslím, že jako změny úplný. Tak to pojďme to rozebrat kus po kuse. Z běžeckého hlediska ten Fokus končí takovou krásnou, patetickou větou, kdy tady sedíš v obchodě a říkáš, co pro mě znamená běh? No, život. Je pro tebe běh ještě pořád tak důležitý jako tenkrát? A nebo se jeho pozice ve tvém životě nějakým způsobem změnila? No, tak asi se změnila určitě. Důležitý je pořád, ale zase to vrátíme zpátky k těm dětem. Když mi říkali kamarádi, který mají třeba o 3 roky starší děti, říkali, no tak jako teď už jako běháme daleko míň a nemám na to čas. A říkám, to si vždycky najdeš. Ten čas si najdeš, já nevím, 2 hodiny denně, jako to furt budu běhat. No tak to samozřejmě jsem dlouho nevydržel. Takže to dneska není. Dneska je to hodina denně a rychlá hodina. Předtím to byly 2 hodiny denně a pomalý, takže jako třeba tak. Ty jsi tenkrát si pamatuju, že jsi točil docela vysoký objemy týdenní, nebo tak obecně, že jsi běhal docela hodně. Jakým způsobem, jakým směrem se to posunulo? Já jsem Tonyho Krupičku, že jo, takže jsem se s ním porovnával. To bylo jako hrozně inspirativní, hrozně chytrý. No, já myslím, že jako každýho něco přibrzdí. Mě asi nebyly to úplně z začátku děti, protože to bylo, to ještě Maja nebyla na světě, ale spíš zranění. Jo, že prostě ty objemy, otázka, jak moc technicky správně, nebo co jsem všechno dělal za blbosti a prostě si vybrali. Když mi třeba můj masér říkal, ale to není možný, co ty běháš, jako běháš takovýhle kilometry, kdy jsi začal? Mu říkám, no tak před 2-3 lety. Říkal, to není možný, že držíš pohromadě ještě. No, tak jsem vydržel ještě tak asi jako 3/4 roku potom a pak jsem se tak rok a půl jsem se dával dohromady. Co všechno se ti... Všechno. Když to začne, tak se sype jedno, odstraníš jeden problém a naskočí další, protože v momentě, kdy jako začneš hrozně, bo já to budeš znát asi sám, že jo. Rozsype se jedna věc, tak si jako trošku odpočineš, přitom začneš možná trošku kulhat, tak se začne bolet jiná věc a jako zacyklí se to do takových jako koleček, který prostě řešíš problémy a jinde se jiný se objevujou. Je to asi, nevím, jak je to podle mě spojený s tím, že já jsem vlastně jako nic moc jiného k tomu nedělal, prostě běhání. To je třeba dneska jako velký rozdíl v tom, že dneska, když jdu běhat, tak jako klidně si jdu tady točit kolečka na Letný a takový ten klasický atletický trénink, na který třeba vychodíte na tu děkanku, tak já si dělám taky a možná trošku míň strukturovaně, ale v podstatě nějaká abeceda, nějaký doplňkový cvičení se stalo úplně jako běžnou součástí přípravy. To je vlastně další otázka, nebo k tomu to svádí. Jak teda vypadá tvůj běžecký trénink? Protože tvé výsledky, když se podívám na závody, tak jako nejsou vůbec špatný. Teďka Běchovice, loni Kunratická, jsou to všechno časy, které prostě ukazují, že běhám. Že běháš. No, že běhám. No.
a že umíš běhat prostě docela rychle. Jasně jsou rychlejší lidi, jasně jsou pomalejší lidi, ale ty časy, které vykazuješ, tak už prostě jsou pěkný. Jak moc pěkný jsou, nevím, mě spíš zajímá ten prostor, který mám jako pro zlepšení. Nedokážu říct, jako jestli jsou pěkný. Je příjemný jako být konečně ve veteránech na bedně. A když startuješ, já nevím, kolik tam bylo, 600 lidí třeba, podobně, 400 lidí. Jak vypadá trénink? Hele, je to pořád jako docela pestrý a divoký, ale spíš poslední dobou se snažím, aby to bylo trošku strukturovanější. Teď třeba jako možná úplně nejposlednější dobou, teď posledních pár týdnů, tomu 2 měsíce před Velkou Konradickou, jsem si říkal, tak mám jako letos mě to trošku běhá, tak bych mohl zkusit se na ty Konradice připravit. 2 měsíce je relativně jako čas, kdy se dá i ze 100-kilometrových závodů přejít na něco rychlejšího. Tak jsem si řekl, to zkusím. A je to v podstatě ten trénink na ty Konradice konkrétně jsou každý 2-3 dny, jsou prostě něco těžkého. Začal jsem používat víc Sportester ve smyslu spíš regenerace. To znamená ne, jako že bych si hlídal tolik tepovku, v který mám běhat, ale abych se dost vyspal, aby ten trénink byl směřovaný k tomu závodu. A já taky vím, z toho, o čem jsme se bavili mnohokrát, je, že ty jsi začal do toho běžeckého tréninku integrovat i další věci, jako je crossfit. A děti. A děti samozřejmě. Ale zajímá mě třeba ten crossfit, vlastně jako posilování, jak tohle buď jako děláš a jak si myslíš, že to je důležitý a jak moc to může nahradit samotný běhání. Tak spoustu věcí si řekl najednou, jak moc je to důležitý, je to hodně, myslím, jak moc to může nahradit trénink, myslím, že to jako samotný běhání úplně nenahradí, ale může to třeba ten silový trénink hodně nahradit v oběmi, tomu věřím. To mi v podstatě posledních pár let jako na dlouhých závodech nic moc jiného nezbylo, než já bych tomu neříkal úplně crossfit, protože z toho crossfitu tak, jak jako vznikal v posledních pár letech a to, co mě oslovilo, tak se spíš stala jako silová záležitost, i když pořád de facto tyhle ty crossfitové gymy nebo boxy nebo crossfitové tělocvičny vychovávají relativně komplexní atlety, tak si myslím, že to je vidět, že to pojmalo hodně lidí, kteří odešli prostě z klasického fitka a začali cvičit prostě jenom jinde a trošku možná jako rozumnějíc a inteligentnějíc. Pro běžce tím pádem ten crossfit, pokud se neposune, což si myslím, že doufám, že v nějaký dohledný době do toho typu crossfit endurance, dejme tomu, co třeba jede ten Brian McKenzie, i když ty už taky tolik nesleduju teď, tak si myslím, že ten samotný crossfit jako takovej pro běžce úplně jako vhodnej. Nechci říct není, tam to záleží hodně na tom programování, jako jak se to postaví ten trénink a spíš bych řekl, že to je asi pro výkonnostnější nebo fakt jako opravdu potom špičkový závodníky, který to mají jako dobře poskládaný v rámci toho tréninku. Ale já tomu spíš říkám jako nějaký mini kruháč nebo něco podobného, ono to ve finále, já mám tendenci zkoušet a vymýšlet spoustu věcí a jak všechno nahradit a něco nového. Ale poslední dobou zjišťuju, že když vyberu pár věcí, ať už se to třeba cvičení na stabilitu, na sílu, tak máš v podstatě pár cviků, který pojmou 80-90% toho, co potřebuješ. A jenom je o to, jak je děláš, v jakém je děláš rozsahu, v jaký je děláš intenzitě. Ostatně to platí s tou běžeckou abecedou. Že? Takže těch věcí dělám pořád hodně. Součást toho tréninku je silová příprava, i když teda teď, když je fakt, že čím víc běhám, tím víc to trošku zanedbávám. Teď třeba před těma Konradicema, tak tam ten silový trénink znamenal silový rychlej trénink. To znamená, že jako takový ty silový části ve smyslu, dejme tomu, dřepy, mrtvej tah, posilování třeba s činkama, s kettlebellem, tak to moc nedělám. Ale v tom tréninku jdu prostě, dejme tomu třeba opakování 100 metrový, který jdu prostě 100 metrů naplno, 100 metrů chůze. Mm-hmm. Takhle jdu třeba hodinu. Což si myslím, že jako do určitý míry nebo v určitém smyslu je silový trénink. Jasně. Kromě toho, že rychlostní. Tohle to si vymýšlíš sám? Nebo trénuje tě někdo? Trénuješ sám sebe?
ty informace nebo nápady, jak jako hodinu běhat stovky naplno? A no, ale si... jako pořád něco sleduju. Já si myslím, že jsem asi jako netrénovatelnej. I když věřím tomu, že toho trenéra, že by bylo asi dobrý, kdyby ho měl, ale nedovedu si představit. Mě by to sebralo nějakou volnost, kterou mám. Nevím, zajímavá otázka. No. Jako vlastně jsem nikdy takhle nad tím nepřemýšlel. Trenéry určitě ve smyslu, já nevím, třeba toho silového tréninku, tak tam potřebuješ. Když chceš dělat mrtvej tah, tak jít a přijít naložit si 150 kg jako v posilovně bez dozoru, není asi úplně to nejlepší. Ale co se týká toho běžeckého tréninku, tak upřímně zase nevím úplně, koho bych třeba oslovil. Jo. Mm-hmm. Vím, že jsou lidi, kteří respektuju, který si myslím, že můžou mnohým lidem hrozně pomoct. Ale já s tím svým permanentním dotazama a výzvou jakýhokoliv zaběhlýho nějakého systému, tak bych to měl docela asi těžký a ten trenér by mě brzo asi vyhodil. OK. A pojďme dál, podívám se. Ještě potom k tomu cvičení s těma dětma, jak jsem si z toho dělal srandu, tak to je vlastně, nepoužívám tolik kettlebell, ale je pravda, že poslední dobou se vracím zase zpátky po pár měsících nebo možná po pár letech, kdy dělám třeba dřepy s dětma na zádech. Výborná věc je, to můžu asi všem doporučit, kdo nevím, jestli chodíte s krosnou třeba s dětma na zádech. Kam se nedostaneš, a často na ty nejistší místa se nedostaneš s kočárem, ani s šeriotem, ani s velkýma kolama, s ničím. Tak krosna na záda a jít sjezdovku pospátku nebo to střídat, když pospátku můžeš si jako s druhou a drahou polovičkou ještě povídat. Mm-hmm. Takže tohle to třeba dělám. A to je jako, to mi přijde, že je výborný. Třeba já jsem koukal, třeba Timothy Olsen to dělá tohleto, že sebou tahají ty děti asi tak jako desetkrát tolik ještě, co my. No jasně. Tak ono je jako obyčejný prkno, plank, když prostě dáš uprostřed obýváku a naběhnou na tebe obě dvě děti, tak jo, jo. To hned má jako úplně jiný. Tak už ho neděláš jako 20 minut, nedržíš 20 minut. A 20-30 vteřin a to super. No. Pojďme se přesunout tadyhle do obchodu. Ty jsi prostě se jednoho dne rozhodl, že si tady uděláš na letní obchod. Ten obchod je úspěšný, minimálně v tom pohledu, který já jako venkovní cizí člověk mám. Vyhráváš nějaký jako ceny běžecký obchod roku a tak dále. Lidi běhají v tričkách Trail Point, znají tebe, znají Trail Point. Nejsem schopen samozřejmě posoudit, jak to funguje finančně. Ale zajímá mě vlastně, jak se změnil třeba tvůj pohled na ten nápad. Ten nápad. Hele, já jsem věděl, jako, když jsem prostě poslal fakturu za první boty, tak jsem věděl, že jako rozjíždím vlak, který nezastavím a do kterého, když naskočím, tak jako těžko budu opouštět. Takže to mi bylo jasný a v tom se asi nic nezměnilo. Je pravda, že teď to vidím spoustu věcí pragmatičtěji, třeba možná se k tomu ještě dostaneme potom dál, co jako minimalismus, s kterým jsme vlastně začali, jestli je minimalismus mrtev, nebo teď je maximalismus a podobně. Tak co se třeba změnilo, jsou věci, které jsem třeba poslední dobou jako pochopil lidi, kteří, když přišel vlna minimalismu, tak se tomu smáli. A dneska ty lidi jsou mi v podstatě mnohem blíž, než ty zanícený lidi, kteří si přečetli jednu knížku. A myslí si, že ta bosá noha, nebo respektive ta minimalistická obuv je spasí. Dneska jako víc chápu ty lidi, kteří se tomu smáli, a prostě o těch botách to není. Já vím, že když jsem si kupoval první knížku, co byla Lance Armstrong, nevím, jestli to napsal on, nebo někdo to s ním psal, It's not about bike, tak to mě vždycky napadne, že o botách to fakt není. V tuhle chvíli je tady plno velkých řetězců obchodních, který nabízejí běžecké vybavení, ať už to jsou boty, hadry, cokoliv dalšího. Jsou tady přímý zastoupení velkých firm. Jak složitý je s malým krámkem, který máš na letní, a nějakým e-shopem jako uspět v tom smyslu, že neumíráš hlady, lidi vědí, kdo seš a... A je pravda, že po těch pěti letech už jako musím vědět, jestli mě ten obchod živí, nebo jestli do toho jenom cpu peníze, což bylo dlouhou dobu, a v podstatě pořád do toho ty peníze investuješ a vrací zpátky.
Jak je to složitý? Myslím si, že tu složitost si uvědomuji teprve, nebo začínám teprve pomalu uvědomovat. Já jakoby tyhle ty velký řetězce neberu jako konkurenci úplně, i když si myslím, že v určitých segmentech nebo v určitých momentech prostě nám nějaký lidi seberou, ale já to se na to fakt takhle nekoukám. Já prostě, co je pro mě důležitý, aby jsme byli schopní obsloužit slušně a kvalitně lidi, kteří k nám chodí a předat jim nějaké zkušenosti, ať už je to, co se týká nějakého vybavení, nebo bod, a nebo prostě jenom našich zkušeností s běháním, to znamená spousta, polovička informací, které se od nás odnesou, tak jsou, dejme tomu, v obotách, druhá půlka je o tom, jak vůbec mají běhat, co si o tom myslíme. To, že potom ty názory jsou sporný, ale že se na nich jako spousta lidí neshodne, to je jiná věc, ale mě vlastně jakoby moc, co se děje okolo, nezajímá, protože kdykoliv se podívám a začnu se bát jako o to, co s náma bude, když se otevře další krám, tak vlastně zjišťuju, že se jako nic moc velkého nestalo, že v podstatě to, že ten biznis nebo že tento odvětví roste, tak je dobrý pro všechny. A myslím si, že kdo bude mít, z mýho pohledu, jako kdo s tím bude mít problémy, budou ty, kteří sázejí na to čistě z toho obchodního hlediska, protože ta konkurence mezi těma velkýma barákama, ať už jsou to, prostě nebudu jmenovat, každý asi zná, od Decathlonu přes Sportissimo, přes já nevím, jaký další, tak tam si myslím, že ta konkurence roste obrovským způsobem a jak říkám, jako kdo, myslím si, že už je vidět, že založit obchod čistě na tom, že je to hit a že prostě lidi běhají, nemusí být vždycky jako taková výhra. A na druhou stranu dělat to tak, jak jsem začal, není asi recept na to, jak zbohatnout, ale minimálně se tím slušně živit po nějakou dobu, možná dlouhou. Pojďme k našemu oblíbenému tématu. Já jsem se koukal někdy před pár měsícema na americké stránky Merrillu a hrozně mě tam zaujalo, že někdy před 2 nebo 3 lety tam byla velká nabídka, velká cedule Barefoot, že jo, pod kterou bylo v tom vrcholu, tam bylo třeba 10-12 modelů. Od těhle placatých přes tady ty bosí, tady ty ještě bosejší, jako bosí do terénu, bosí na silnici a tak dále. Teď tam jsou jedny, které ještě ani nenajdeš, protože jsou schovaný mezi normálníma ostatníma běžeckýma produktama. Jak tě baví tady ten posun od normálních bot k minimalismu, k zase normálním botám a k maximalismu? Jasně. Hele, já jsem se, zase to bude o tom, že boty prostě zkouším, v jakých se mi běhá líp, v jakých se mi běhá hůř. Zároveň, jaký boty můžou fungovat pro koho, s jakým typem, nechci říct problémů, jakým typem chodidla a podobně. Jestli ty lidi běhají rychleji, jestli jim bude sedět jako pomalejší, rychlejší bota s lepším záběrem a podobně. A tohleto celé jsem strávil spíš tím, že jsem se začal věnovat a to je věc, který se chci věnovat jako dál do budoucna, je jednak trénování, ale v podstatě tomu pohybu, co se týká běhu, pohybu jako takovýmu. Jo, ta bota je, to, že je minimalistická, neznamená, že ti pomůže. Na druhou stranu spoustě lidem prostě to, že si zuzujou boty, pomůže od problémů. Já ty zkušenosti mám z jedné strany, z druhé strany. Zuju si botu a když někomu řeknu a v ten moment mě přestane něco bolet, tak si připadám jako blázen, který tady hlásá nevím co. Ale na druhou stranu vím, že když si vemu pohodlné boty na nějaký velký objemy, tak mi to zase pomůže od jiných typů problémů. Takže jako spíš se snažím být schopný těm lidem sdělit nějaké osobní zkušenosti. Ještě vlastně věnovat se těm lidem vlastně v té části, který jsme začali říkat diagnostika. Ta běžecká diagnostika, většinou si říká diagnostika do šlapu, což mě vždycky bylo podezřelý, protože jsem říkal, ten běžecký pohyb je o pohybu celkovém. To znamená, že jako izoluješ a diagnostikuješ něco, co se děje ve oblasti kotníku do šlapu, a nekoukáš se na to tím celkovým pohledem, jak člověk stojí, jak drží tělo, kam dopadá, jak se při tom běhu naklání nebo zaklání a podobně,
tak je to málo. To je v podstatě nějaký 2 roky, co jsme tohleto koupili, jsem běžecký pás, což na kterým se tyhle ty věci dají docela dobře natočit, ukázat lidem, a to si myslím, že třeba pro začátečníky nebo mírně středně pokročili lidi hrozně dobře funguje. Jo. Mm-hmm. Jako nestalo se mi, že by mi někdo jako do nějakého feedbacku, který posíláme, dejme tomu za 3 neděle zpátky, když si u nás někdo koupí boty nebo respektive tu diagnostiku absolvuje, takže by mi napsal, hele, tohle to jsem měl divný pocit, vůbec to nefunguje. Jo. Mm-hmm. Většinou mi napíšou lidi, že to buď funguje dobře, nebo že to funguje skvěle. Je možný, že nenapíšou, že to nefunguje, jenom protože prostě byli zklamaný a vůbec je to nezajímá. Tak je možný. Kdyby si měl nějak jakoby shrnout svůj současný pohled na boty pro někoho, kdo přijde a zeptá se, začínám běhat, co si mám koupit za boty, jako jsou ty prostě placatý a bosí zdraví, nebo si mám koupit nějaký 6-centimetrový odpružený? Já si myslím, že základní princip je, že se v tom prostě musí cítit dobře. A dneska spíš, než bych lidem doporučoval určitý typ obuvi, tak se jich zeptám, jestli prostě chtějí vyzkoušet něco lehčího, minimalističtějšího. My jsme třeba jako docela, už od začátku, já jsem prostě říkal lidem, hele, jako nejsi kupovat drahou, super minimalistickou botu, prostě bez nějakého tlumení, tak prostě můžeš si koupit něco středně tlumenýho a prostě tu botu si občas sundat a uvidíš. Když zjistíš, že se ti prostě tenhle ten styl líbí, tak si potom kup minimalistickou botu, nebo si kup prostě barefoot botu, 5 prstňáky, Vivo barefoot, já nevím co. Jo, nemusíš prostě hned jít touhletou cestou, hele, tohle mě spasí. Jo. Jasně. A je pravda, že to se prostě jako některým značkám třeba nelíbilo úplně ze začátku, ale přijde mi, že se to osvědčilo v tom, že prostě lidem nekecáš jednoduše. No. Chci se zeptat, jak důležitý třeba pro tebe jsou závody běžecký oproti normálnímu běhání? Jestli to normální běhání vlastně u tebe je jenom příprava na závod, nebo jestli ten průběžný nějaký trénink, každodenní běhání, jestli to je jakoby něco, co psychicky, fyzicky potřebuje? Hele, záleží, jaký typ je to závodu. Čím je kratší, tím je to pro mě víc taková jako výzva, být tam rychlejší a o to víc na to trénuju cílenějc. Na ty dlouhé závody v horách, dejme tomu 100 km, 80 km a podobně, tak tam je to prostě vylet sám o sobě. Tam jako nemám tendenci a nemám na to prostě naběháno. A neměl jsem v poslední době jako vlastně díky zraněním a prostě věcem, který se staly, tak jsem vlastně na to neměl dost času vlastně naběhat ty kilometry. Takže já jsem, dejme tomu, prostě na loni jsem běžel UTMB, který jsem nedokončil. 3 měsíce, no, víc než 3 měsíce, 4 měsíce předtím jsem vlastně nebyl schopný trénovat. Takže jsem nějaký tři neděle, měsíc jsem před UTMB byl schopný trošku běhat. Mm-hmm. Jo. Takže tam mi nezbylo nic jiného, než se připravovat, ale v podstatě ta příprava zase byla lehký, nějaký jako klusání nebo doplňkový aktivity typu prostě kolo, nebo pro mě doplňkový aktivity typu kolo. A taky to vlastně byla příprava na ten závod. A je pravda, že poslední 2-3 roky spíše jako jsem řešil, co dělat jinýho, abych jako ten závod potom uběh a v těch horách tomu pokud možno přežil. Třeba letos byl po nějakých jako fakt 2-3 letech rok, který jsem si jako běžecky užil, i když jsem se na pár závodech docela trápil, ale vlastně jako ta sezona byla pro mě docela dobrá. A o tom příštím roku přemýšlím, že bych možná mohl zkusit závodit i delší vzdálenosti. Delší znamená prostě do 100 kilometrů a závodit znamená nejít to tam jenom prostě úplně absolvovat. Což třeba si nedovedu u krátkých závodů představit vůbec, to bych na něj radši nešel. Představa, že prostě Běchovice půjdu jako odmávat lidem, ne, prostě mi smysl nedává. Jo. Dává mi smysl zkusit 80-kilometrový závod, na který prostě musím sbírat body a vím, že prostě zranění mi to neumožnilo se připravit tak, jak jsem chtěl, tak ho prostě půjdu nějakým způsobem si to užít. V podstatě ten trénink je jakoby součást toho běžeckého života, že to není něco jako, že trénuješ a pak jako si užíváš běhu. Že to je prostě, prolíná se to dohromady. Tak bych to řekl. Takže jako jsou dny, kdy si jdu prostě zaběhat jen tak a nepřemýšlím, jaký to bude mít tréninkový efekt. A těch je pořád hodně.
Ale je pravda, že když si řeknu, hele, na Kunratice chci být rychlej, nebo chci být jako rychlejší, než jsem byl loni, možná stejně rychle jako předloni, tak prostě běhat jenom na pohodu nebude stačit úplně. My jsme na to narazili právě při tom rozhovoru, než jsme si začali povídat tady, tak jsme si povídali a mluvili jsme o tom cílení, že je hrozně dobrý jako vědět, že v každý úterý ráno máš trénink, tak potom nepřemýšlíš, vstaneš. Máš nějaký tréninkový plán? Máš, jakoby víš dopředu, dneska je pondělí, jestli tušíš, co budeš jako ve čtvrtek dělat, teďka je v neděli Kunratická, tak to je trošku jako výjimečný případ, nebo jako je trochu jinak, ale jestli si třeba na týden plánuješ jako nějaký běhy a snažíš se potom... Ne, neplánuju, ale plánuju si takhle, jako vím, co bych ten týden měl dělat, co bych ten týden neměl dělat. Vím, že prostě už jako nepůjdu, dneska jsem šel poslední trošku těžší trénink, zbytek týdne buď půjdu prostě si, já nevím, většinou do 10 kilometrů se vyběhnout a nebo jít prostě nějaký rychlý úseky, ale rychlý úseky spíš jenom jako v nějaký nižší intenzitě, prostě nebude to prostě švihání dvoustovek, osmistovek za sebou. Mm-hmm. A co třeba vím, že pro ten závod chci, tak chci být odpočatej, protože to bylo v podstatě, se bavíme pořád o tréninku a s tím jsme se nedostali, nebo ještě jsme nezmínili tu z mýho pohledu možná důležitější část, je ten odpočinek. Nejdu běhat nic těžkého, pokud na to nejsem dostatečně odpočatej. Kolik naběhám kilometrů ani nesleduju, ale co jsem začal sledovat je právě ta regenerační část. Ne z toho důvodu, že bych jako potřeboval vědět, kdy mám a jak mám moc spát a podobně, ale myslím, že mi to pomáhá a hlavně v momentě, kdy abych zjistil, jestli nejsem línej. Mm-hmm. Jestli jsem jako, když jsem odpočatej a mám těžký trénink, tak to vím většinu. Ale často se mi stává, že nejsem schopnej, nebo že nevím, hele, dneska jako jsem unavený a měl bych to mít jako volnější, anebo se mi prostě jenom nechce. Což je třeba teď na podzim úplně jako klasika, jasně. Že jo, je tam zima, tak se jako začneš připadat unaveně, ale ono možná jenom se ti prostě nechce. Takže v momentě, kdy mi v tomhle případě jako hodinky řeknou, jako seš jako z 80%, 90% nabitý a můžeš jít, tak je to takový to pošťouknutí, jakože, že teda mi to pomůže se trošku zmáčknout. A většinou je pravda, že jsem na sebe někej. Měkej? Myslím, že jsem nedisciplinovaný. Tak. Měkej, jo. Nevím, třeba při těch závodech ani ne. Myslím, že jsem schopný jít jako víceméně na třeba těch kratších do, já nevím, půl maratonu, tak jsem schopný jít asi jako na to, co zrovna mám. Mm-hmm. Ale, takže asi ne měkej úplně, ale jinak si myslím, že je spousta prostorů, co se týká disciplíny. Co jíš? To je docela jakoby důležitá otázka, protože mám pocit, že kolem jídla se točí podobně nesmyslný fámy a koncepty jako kolem třeba běžeckých bod. Najednou se objeví nějaký paleo a vlastně vypadá to, že kdo jí lepek je idiot a prostě kdo si dá housku, tak by měl prostě umřít a tak dále. Vypadá to, že jsme jako najednou po staletí dělali všechno špatně. A tak dále. Jak se díváš na tohle, co jíš? Já s tím samozřejmě souhlasím, protože to vidím taky, vnímám to podobně. Jím všechno, ale spíše to výsledek jako mojí nedisciplinovanosti, jak se říkal. Protože samozřejmě, že jako, já jsem taky takovej člověk, který jako tyhle ty věci rád zkouší, takže objeví se jako, hele, lepek. Tak možná jako nějaké ty problémy můžou být jako toho chleba sníž hodně, tak ho zkusím omezit. Není to o tom, že bych prostě ty věci jako takhle zrušil a prostě teď nebudu lepek. Co si myslím, že jako univerzálně funguje a co je špatný, tak je prostě asi cukr jako v té rafinované podobě, což vlastně je skoro všechno, je skoro všechno okolo tebe. Pojďme to uzavřít šutrem. To je vlastně věc, která je úzce spojená i tady jako s obchodem. I s lidma. Jsou nějaký další plány? Plánuješ nějaký další rozvoj šutru? Jaký je v tuhle chvíli jako statut toho závodu? Jasný, že začalo to jako velmi malá akce pro pár lidí. V tuhle chvíli už je jasný, že to růst dál asi nemůže, předpokládám, protože ta trať přece má jakoby určitou průchodnost, je těžká, jako špatně se jakoby udržuje a tak dále. Jaký jsou plány nebo jaký jsou možnosti vůbec rozvoje nebo nějakého
proměny, rozšiřování šutru, rozšířil se ho i na Šumavu. Na té Šumavě ten prostor relativně ještě pro nějaký jako větší počet lidí je. Tam máme jako podstatně lepší zázemí, protože tam je vlastně celý ten lyžařský areál, nebo respektive to na Zadově, který máme k dispozici díky Luďkovi Sáskovi, který to tam vlastně celý zastřešuje, takže tam to funguje velmi dobře. A myslím si, že ta trať jako pojme víc lidí, dejme tomu, teď tam bylo asi 200 lidí, máme předem domluvený zhruba kapacitu asi 300 lidí, takže jako tam je možný to navyšovat, co se týká lidí, co se týká teda kapacity. V Praze si myslím, že těch 200-250 lidí, tuším, že tam máme, tak určitě bude strop. Tam si myslím, že by to ani nebylo možné vzhledem právě k tomu nedostatku toho zázemí. A myslím si, že i vlastně ani není potřeba, protože v Praze by určitě běhalo víc lidí, ale spíš se chci věnovat té trati a tomu běhání s lidma mimo ten oficiální závod. To znamená zkusit lidi na to připravit, jít si to zaběhnout častěji, než jenom vlastně při tom samotném závodu. Nějaké další plány, ne úplně přímo spojený se šutrem, jsou, ale ten šuter spíš si ho chci teď jako trošku hejčkat a věnovat se věcem, na který jako nebyl úplně z začátku čas. To znamená, teď letos jsme měli první finisherský trička, což jako je, každý to víceméně bere buď jako samozřejmost, nebo jako nutný zlo, že dostane tričko do tašky. Tak jsem si hrál s tím, aby to lidi bavilo. Já doufám, že jako si jen trička líbí a že jako je to věc, kterou ty lidi neberou úplně tak, že ji rozdávají a hodí do koše. Jak to, co ty si vytvořil, aspoň jak to na mě působí, je docela jako rozsáhlá velká síť jako věcí, které jsou spojené tady s obchodem. Děláš závod, vlastně už dva. Vedeš nějaký tréninky. Je toho docela dost. Máš to dopředu promyšlený, promýšlíš to dopředu, nebo to řešíš v tu chvíli, jak přichází, řešíš nápad po nápadu, nebo máš nějakou dlouhodobou strategii a dokázal by si říct, jako, jaká je tvoje představa, jak tohle to všechno bude fungovat za 5 let? Samozřejmě, že máme dlouhodobou strategii, ale to si nechám pro sebe. Ne, tak je to asi jako mix víc věcí, jako není to tak, že bych ty věci řešil úplně takhle. Čím se dostáváme dál, tím víc vidím tu nutnost ty věci řešit dopředu a plánovat. Ta doba, kdy jsem prostě všechno řešil od stolu, tak je relativně ještě nedávná, ale vidím, že čím víc to řeším dopředu, ať už jsou to věci obchodní nebo spojený s tím šutrem, tak tím větší volnost potom máš, nebo jako prostor i potom ten závod vylepšovat. Takže i na tomhle pracuju. No. Jako je začátku to bylo opravdu hodně živelný a já se ty věci snažím dělat jednoduše, takže to je věc, která jako to asi umožňuje, protože představa, že jako organizačně nejsem úplně asi nejlepší nebo nejlíp vybavený, takže proto musím ty věci dělat jednoduše. A představa, že řídím prostě nějaký jako rozsáhlej jako kolos okolo závodu, kde potřebuji zázemí s 60 lidma, tak by se mi asi dělat nechtělo. Ale běhat prostě plánuješ dál? Běhat plánu určitě dál, no. Běhat plánu dál a závodit rychlejc, nebo závodit víc a běhat rychlejc. OK, tak jo. Já děkuju moc. Já děkuju. Stejde do tý hospody. Ježiš, sebou, jako správný běžci před VK. Dáme si nějaký pivo, víno, cigarety. Tak. Zhulíme se a pak si koupíme nějaký herák. Já bych šel do toho kokainu. Já jsem radši, když to jako pěkně lítá. Okej, závodník. Prostě Michal je závodník.